stanice Přerov. Ke druhému nástupišti jsme reží číslo 742 ze směru Bohumín, pravidelný příjezd 17 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Trnohlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 39 minut. Vůz první třídy číslo 372 a vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku se službou úzkovidové přepravy a pro cestující s dětmi do 10 let číslo 370 jsou řazeny v zadní části vlaku. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Kojetín a Brnohlavní nádraží budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Rychlík číslo 742 ve směru Brnohlavní nádraží odjede ze druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.